Takže čus lidi, dnes vám chtěl ukázat, jak nahrávat videa a gameplaye pomocí programu Fraps, který si stáhneme na stránce Vidras Cracked Fraps. Vyberete si verzi, jakou chcete, dáte uložit soubor, já si to stahovat nebudu, protože už ho mám. Zapneme si Fraps. Nejdůležitější je zaškrtnout si tady toto. Díky tomu můžete nahrávat videa. Tady toto si už můžete zakřížkovat, jak chcete. Si při startu nahrávání chcete minimalizovat, si ho chcete otevřít nahoře, anebo jestli ho chcete spustit, když se zapne Windows. Jdeme na FPS. Tady si můžete nastavit, čím to chcete ovládat. Tímto si to posouváte do rohu, takhle, anebo si to můžete dát, aby to nebylo vidět vůbec. Asi to dávám do pravého horního rohu. Když natáčíte video, tak toho bude vidět, ale když si ho pak budete přehrávat, tak to vidět nebude. Tady se to ukládá. Si můžete nastavit, kam chcete, aby se to ukládalo. Teďka nejdůležitější jsou movies. Zaškrtnete si, aby vám to nahrávalo zvuky z Windowsu 7. Stačí vám, abyste si zapli stereo, aby vám to snímalo jen zvuky z mikrofonu, z počítače. Multichannel je, že vám to snímá zvuky vlastně i z okolí. Tady si zapnete mikrofon. Můžete si tady ještě zapnout takovou funkci, že vás bude slyšet jenom když zmáčknete tady tlačítko, které si nastavíte, ale to já nepoužívám. Tady můžete nastavit FPS, ale to je podle mě zbytečné, protože YouTube si to stejně nastaví na těch 30. Takže to je celkem i zbytečný. To můžete nastavit na full size, half size. Tady dávám, pak tady máte loop buffer. Já si dávám 999 sekund. Je to na vás, kolik si dáte. A tady máte funkci, aby se vám to zastavilo po každých 4 GB. A to si nenastavujte, to vám nedoporučuji, protože to byste těch videí tady měli hodně. A tady máte, kam si to chcete uložit. Když dáte Vive, tak vám to ukáže tady všechny videa, co máte nahráty. A když dáte change, tak si ty videa můžete někam přesunout. Teď se přesouváme k screenshotům. Screenshot uděláte F10 nebo jak si ho nastavíte. A můžete si tady nastavit i samostatný screenshot. Jakože když tady máte 10 sekund, tak se vám každých 10 sekund udělá obrázek. Můžete si to nastavit i na delší dobu. Třeba za 20 sekund, za 30. Jako, že se vám za každý ten čas udělá obrázek. No a to už je asi pro dnešek všechno. Stránku, kde si ho můžete stáhnout, vám dám do popisku videa. A tímto se s vámi loučím.